Poslední řebec druhé pětici s pořadovým číslem 13. Řebec Champagnero, narozen 15. dubna 2011, Holštýnský řebec Míry 169, 178, 190, 21, 8. Narozen v Německu, současná majitelka Kristýna Pajtlová. Otec předváděného řekce řebec Čimčak, mladý holštýnský řebec ve výborném typu, narozen v roce 2006. Jeho otcem je holštýnský řebec Čimčin, teď ve sportu, státal to plecistým městem Eskarádou, na úrovni mezinárodní soutěží Grand Prix obsadil 8. místo na olympijském hrách v Soulu. Po ukončení sportovní kariéry se vrátil do Holandska. Thank you all, but it's been no better.